Ahoj, v dnešním videu se podíváme na městský batoh Bán od firmy Highlander. Batoh Bán má objem 22 litrů, hmotnost je zhruba 680 gramů a materiál je 600 denier polyester. Vizuálně a na omák má určitou povrchovou úpravu, která se tváří trochu jako povoskované plátno. Sám výrobce tohle označuje jako stonewash úpravu. Popis začneme jako vždy na zádech. Jelikož se batoh styluje do takového retro, možná trochu městského batohu, tak ramenní popruhy jsou celkem jednoduše řešené. Vidíte sami, že jsou lehce zakřivené. Jsou podle mě dostatečně silně polstrované. Na spodní straně je 3D síťovina, ale vzhledem k tomu městskému vzhledu tak zde nenajdeme třeba hrudní popruh. Takový další jako píše stylový prvek, tak je to, že tyto popruhy, které slouží k samotné regulaci délky, a třeba i tento popruh, který vám tvoří nosné madlo, tak nejsou syntetické, ale vypadá to, že se jedná o bavlněné popruhy. Bederák zde žádný také nenalezneme. Záda jsou velmi příjemně a silně polstrovaná se zachováním středového kanálu pro odlehčení páteře a pro zlepšení cirkulace vzduchu. Osobně bych možná ten středový kanál udělal trochu uší, ale myslím si, že i tohle je dobrá práce. Přímo v zádech se nachází polstrovaná přihrádka určená pro notebook. Bohužel však my máme dnes u sebe pouze notebook o velikosti 15,6 palce, který je příliš velký, aby se vlezl do této přihrádky. Takže jsem role přihrádek na batohu prohodil a přímo v zádech mám pouze dokument formátu A4, který nemá žádný problém se dovnitř vecpat. Zde můžete vidět tloušťku toho polstrování, která je opravdu značná. Tak, již zmíněné přenášecí madlo. Po stranách máme zdvojené boční kapsy. Jednak zde máme elastickou kapsu ze síťoviny. Na jedné straně mám čokoládu, na straně druhé pouze propisku. A pod touto síťovanou kapsou máme ještě celorozepínací zipovou kapsu, která má ve spodní polovině takovouto přepážku, tak aby vám přenášené věci hned nevypadly na zem, pakliže celou kapsu otevřete. Zde mám uloženou peněženku. A na straně druhé vidíte vyčnívat můj letitý deštník. Ona i ta peněženka je teda letitá. Takový zajímavý, pro mě možná trochu vtipný prvek, který jste mohli vidět už v té přihrádce na notebook, tak vnitřní podšívka je takto pruhovaná, jako třeba společenské sako. Čelní strana je víceméně holá, máme zde pouze tento jeden proužek bavlněného popruhu. Jestli to má nějaký konkrétní zamýšlený účel, nevím. Osobně si umím představit, že by se na to dalo namotat takový ten reflexní pásek. Nechám na každém. V horní části kožené logo s nápisem Highlander 1985 a horní část víka představuje malou kapsičku. Já zde mám chytrý telefon a velký poznámkový blok. A věc, kterou jsem ještě nikdy na batohu neviděl, tak je toto plastové táhlo na jezdci zipu, které lze rozebrat a dle materiálů výrobce použít jako stojánek na chytrý telefon. Tak, nevím, jestli mám až tak velký telefon, každopádně takto nastojato nedrží, naležato drží. Jak moc je to praktické, nedokážu říct, každopádně tato funkce je integrována do táhla zipu této kapsy. Vstup do samotné hlavní komory je řešen dvoucestným zipem. Po odklopení víka vidíte britský thermal smog, který jsem narval dovnitř.
Když se jedná o městský batoh, tak jsem ani nehledal muniční bednu, rovnou jsem tam nacpal takovýto plastový kufřík od Milteku. A snad bude vidět přihrádka, která je, teda, jak už jsem zmiňoval, určená pro dokumenty. Ovšem vzhledem k tomu, že máme příliš velký notebook, tak jsem využil přihrádku na uložení notebooku. Uvnitř jinak žádné další člení nenalezneme. Co bych pouze možná vypíchl, tak ten průřez otvoru, nebo i té hlavní komory, tak je lichoběžníkový. To znamená, že nacpat tam objekt tvaru kvádru, který by se sice vlezl na šířku zad, tak se vám nemusí povést, vzhledem k tomu, že ten vstup je v horní části z tohoto pohledu uší. Dno je holé a co se mi líbilo, jak jste mohli vidět na začátku, tak pokud dovnitř nacpeme dostatečně hranatý předmět, tak ten batoh i sám o sobě stojí a není potřeba ho neustále přidržovat. Tolik batoh Bán od firmy Highlander. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.